Začalo se stmívat. Kocourek seděl na větvi staré borovice a dál vzpomínal na maminku a domov, který tak lehkovážně ztratil. Bylo mu smutno a hlady mu kručilo v bříšku. Náhle ho vyrušilo jakési podivné chroupání a chvíli na to cítil, jak mu na kožíšek padají drobné tvrdé slupičky. Vysoko nad ním seděla rezavá veverka a okusovala smrkovou šišku plnou sladkých jadérek. Mňau! Ozval se opatrně kocourek. Veverka zvědavě nakoukla pod sebe a překvapením málem upadla. No ne, já snad tady vidím zatoulaného kocourka. A ty jeden neposlušný mourku, to nevíš, že tě na statku všichni hledají? Každé ráno a večer tě hospodář volá ke krmení a kočička Mourinka tě každou chvíli vyhlíží. Jak to, že mě znáš? Ještě nikdy jsem tě neviděl, divil se kocourek. Na konci hospodářovy zahrady roste lískový keř. Na podzim na něm dozrávají moc dobré lískové oříšky. Přichází jaro a zásoby, které jsem si uchovala na zimu, mně došly. Některé oříšky však popadaly a zůstaly ležet pod keřem. Na ty já den co den chodím. Neumí si představit, jaká je to dobrota. Rozplývala se rezavá veverka. Ty víš, kde je hospodářův statek? Zaradoval se kocourek. Mohla bys mě prosím odvést k mamince? Mě se moc po ní stýská. S radostí, odpověděla mu veverka. Ale cesta je to dlouhá. Jen si tady na větvi odpočiň. Ráno si pro tebe přijdu. Zamávala kocourkovi ocasem a byla ta tam. Kocourek přečkal noc na větvi staré borovice. Moc pohodlné to pro něj nebylo. Ze strachu, že by mohl spadnout, se celou noc drápky přidržoval kůry stromu. Čekal na svítání a vyhlížel rezavou veverku. Konečně ji uviděl, jak s lehkostí skáče z větve na větev. Seběhla po kmeni stromu, přeběhla palouček a obratně vyšplhala ke kocourkovi. Jak pak ses vyspal, kocourku? Protáhni si nožičky a připrav se na cestu domů. Ach, veverko, jak pak se mám protáhnout, když mám z té výšky strach? Podívej, sotva se držím na větvi, hořekoval nešťastný kocourek. Ale kocourku, když jsi vylezl nahoru, jistě slezeš i dolů, vždyť je to jednoduché, podívej. Zvolala veverka a seběhla po kmeni borovice až k jejím kořenům. Ještě nikdy jsem na stromě nebyl, sám slézt nedokážu. Ani moje maminka nechodí na tak vysoké stromy. Něco takového snad kočky ani neumí, hájil se kocourek. Tak poslyš, kocourku, všechno jde, jen když se chce. Mohli bychom přeskočit na ten malý smrček vedle nás. Z něj by se ti lépe slézalo. Jenže tvůj ocásek je příliš tenký. S ním skákat z větve na větev nemůžeš. Podívej na můj huňatý ocas. Používám ho tak trochu jako malý padáček. Ale máš dlouhé a ostré drápky jako já. Těmi se o kmen bezpečně zachytíš. Máš pravdu, veverko, drápky mám pěkné. Jen kdybych nebyl tak vysoko. Pokaždé, když se podívám dolů, strachy se celý roztřesu. Já ti rozumím, kocourku. Pamatuji se, jak mě moje maminka učila skákat ze stromu na strom. Vždycky mi říkala, nemysli na nic jiného, než na nejbližší větev. Jen na jeden skok. Nedovol, aby se ve tvé hlavě usadil strach. Vyžeň ho pryč. Strach brání nožkám ve skákání. Soustřeď se jen na tu větev. Tak ty se z veverko taky bála, když jsi byla malá. A jak?
ale stačilo vyhnat strach a myslet jen na skok. Brzy jsem se skákat naučila a jsem přitom tak šťastná, že ti to ani vypovědět nedokážu. Ale stejně tak, jako máme my uspůsobené ocásky ke skákání, máte vy, kocourci, nožičky vytvořené k lezení. Pojď, polezu před tebou, abych ti mohla pomáhat. Točí se mě z té výšky hlavička, naříkal kocourek. Snadná pomoc, nedívej se až dolů, stačí se soustředit jen na jeden krok. A tak krůček po krůčku slézali kocourek s veverkou po kmeni staré borovice. Veverka jej povzbuzovala a kocourek se snažil, co mohl, aby odháněl strach. Netrvalo dlouho a oba se šťastně ocitli na zemi.